Tak dobrý večer. Snad budeme mít dost vzduchu, kdyby nebyl vzduch, tak nějaký přidáme. Nebo se o to aspoň pokusíme. Já vás tady všechny zdravím a jsem teda mile potěšen, že jste dali přednost takhle jako prapodivnému setkání před mnohem lákavějšíma věcma, kterých je teďka nabídka jako široká a bude se ještě rozšiřovat. I prohlubovat, jo. Katastrofy všeho druhu budou přibývat. A budeme se na to moc dívat v přímém přenosu a věřím, že to bude i interaktivní časem. Takže o to víc jako oceňuju, že dáváte přednost jako starému způsobu setkávání. 3D. Možná, že přijde i ta doba, kdy se budeme potkávat takhle na těch, jak oni tomu říkají, nějaký ten, si člověk nasadí nějaký ten skafandr a potom jde někam, kde vlastně není. A nějaká paní už si stěžovala, že jí tam někdo se pokusil znásilnit. A ten výrobce těch skafandrů říkal, že tam nejsou žádný jako věci, kterýma se dá znásilňovat. A to se mi líbí, že vlastně to ukazuje, že znásilnění je primárně jako psychická záležitost. Že ani tolik nejde o tu fyzično. Když tam ani fyzično není, že jo? A přesto tam normálně se znásilňujeme o 106. Ale já nechci to zavádět hnedka rovnou tímhle směrem. Spíše bych raději soustředil pozornost na to, jak řekněme, proč jsme tady, já ani nevím, proč tady vlastně jsme, ale předpokládám, že, a to je, přiznám se, že to jsem napnutý vyloženě, protože prej tady bude to volně, ve smyslu, že to není tematizováno, právě nerad bych to už tady tím, touhle předřečí nějak tematizoval, směrem těm katastrofám a k tomu hyper prostoru, do kterého se dá jít tím skafandrem. Ale zajímá mě, s čím jste přišli vy, protože tematizovaný je to tak, že to je beseda na volné téma. Já jsem vlastně připraven nějakým způsobem se zhostit vašich otázek, námitek, podnětů a všech takových ostatních věcí. Takže by se dalo říct, že míček v tuto chvíli je na vaší straně a očekávám, jakou na sebe vezme podobu. Jinými slovy, čemu teda bychom tu pozornost měli věnovat? Podle někoho z vás. Já zkusím, co mi vrtá hlavou už delší dobu. Jak jste mluvil o té ose, která vede zemí a ukazuje do těch znamení, tak kam ukazuje ten druhý konec? Vždycky do protilehlí, aspoň, jo, takhle vy to myslíte. No. Sakryš. A to je velice dobrá všetečná otázka. No. Bohužel jsem se tím zatím ještě vůbec nezabýval, ale je to podle mě velice správně jako položená otázka, která podle mě míří někam směrem k tomu, co bychom mohli označit jako stín. Protože my většinou tou pozorností zabíráme to, co je nějak osvětlený, že jo? Proto se tomu říká svět, že je to jako osvětlený. A pak je spousta věcí, které jsou zcela mimo náš dosah. A to asi bude... Nebude to jenom to, ale no, ono to je, hejbe to s tím celou dobu. Jo? Ale mě to teda připomnělo, existuje mýtus o tom, jak Zeus se ujal vlády nad světem. Oni Řekové tady to mají geniálně propracovaný, jako mytologicky. A tam je, on v podstatě, řeklo by se, že ten Zeus je něco jako energie, která je schopná spojovat protiklady, protože původně to, s čím on bojuje, je vlastně nějaký chaotický svět, kde je to spíše roztříštěný. A on přichází tady s tou novou kvalitou. A zajímavý je, že ten boj, který ten Zeus vede s tím dosavadním chaotickým světem, je dlouhou dobu naprosto nerozhodnutý.
do okamžiku, kdy Zeus se spojí s bohyní, která se jmenuje Nyx, a to je noc. A vlastně zdá se, že teprve v tom momentě, kdy on se spojil tady s tou energií, s tou temnou, s tou, o který vlastně se nedá skoro vůbec nic jako kloudného říct, ale tím, že on se spojil s Nyx, tak teprve získal tu převahu, skrze kterou se mohl stát tím dominantním božstvem. Jinými slovy, asi kdybychom se na to dívali, tak jak o tom mluví třeba Jung, tak on říká, že tady ty vládnoucí božstva jsou vlastně dominantní přesvědčení, který vidíme. Jo, zobrazují se třeba v postavě krále nebo nějaký takovýhle jako dominantní postavy. Ale samozřejmě už tady v tom mýtu je jasně naznačený, že ten král by vlastně nic neznamenal, kdyby ta jeho moc nebyla podpořená tou temnou energií, jo? Tou, o který právě nic nevíme, která míří někam do pro nás naprosto neznámých končin. Takže možná nejlepší odpověď je, že fakt jako nevíme. No. Mě to připomnělo, jsme nedávno hráli malou vizitu a Jaroslav tam vykřik nějakou větu: nevím, že nic nevím, čímž nějaký filozof, myslím, že jsme tam rozebírali tohle filozofa, a že on vykřikl, Wittgenstein, myslím, že vykřikl: nevím, že nic nevím, čímž daleko sáhle přesáhl samotného Sokrata. A tam někam míří ta osa. Nejspíš. Pravděpodobně, možná. Možná jsou to ještě hrozivější úrovně. Ale je to zajímavé, že tady žijeme na takový jako relativně vlastně poměrně malým kousíčku vesmíru. Kdo ví, co všechno, jako díky čemu všemu je to možný. Potom by vám hodně vyprávěli schizofrenici a lidi vůbec, kteří se pohybují v těchto těch úrovních. Protože oni potom, jejich citlivost je vlastně tak ohromná, že oni vnímají právě třeba tu vyladěnost té planety. Jo, a oni vnímají ty různé energie, díky kterým vlastně ten život tady je vůbec umožněný. Jo. My jsme většinou chráněni tím, čemu se říká, my máme pozornost a díky té pozornosti, kam ji zaměřujeme, tak prakticky 99% ostatních věcí vůbec nevnímáme a nejsme si jich vědomi. A právě psychické potíže nastávají s tou neschopností vytěsňovat ty věci, které nepotřebujete. No a proto ty duševně nemocní lidi často vnímají mnohem víc, než jako takzvaně normální člověk, který prostě jako jenom jde z bodu A do bodu B. Jo, to většinou jako duševně bohatší člověk jako nedovede. My jsme nám vyprávěli případ pilota, který právě už nemohl dělat dál pilota, protože ho vždycky zaujala řeka. On jako měl letět třeba jako ze západu na východ, ale skončil tak, že jo, a někde nad Prahou zaujala Vltava a nouzově přistával nedaleko Českých Budějovic. Tak to je duševně bohatší člověk. Ti by nám k tomu řekli jistě mnohem zajímavější věci, ale jako to, že to je nesamozřejmý, bohužel se člověk často dozvídá jenom, když je k tomu dotlačený nějakou situací. Jo, že tady na nějaký skořápce relativně velmi malinký a hodně křehký existuje něco jako život a my se k tomu chováme, jako kdyby to byla samozřejmost a ještě navíc, jako kdyby jsme to mohli klidně použít jako tak nějak pro svoji zábavu nebo... A možná ani zábava už to není. Nevím, co to vlastně je. Já bych chtěl takový... Já se snažím poslouchat všechny možné přednášky. Ale už taky zapomínám, logicky. Když jsme začali tohle téma, neuvědomuji si, že byste někdy mluvil o mimozemských civilizacích. Jaký, jestli máte názor, teď se hodně mluví o všech těch UFO a tehle. Ano. A nevím, jestli byla nějaká někdy přednáška, jaký na to máte vlastně jako názor. No. S to
nějakou pravděpodobností toho, jak nás to tady ovlivňuje nebo ne? Víte co? To je samozřejmě nesmírně zajímavý fenomén a asi fakt ho není možný úplně ignorovat. A právě v době třeba, kdy já jsem na tom byl podobně, jak jsem tady říkal, jako ty schizofrenici, tak jsem komunikaci s mimozemšťanama měl jako hodně intenzivní. A o to víc mě potěšilo, že jsem se potom z toho jako dostával, že dokonce Jung napsal knihu, kterou teda bych vám doporučoval, teď prý má vycházet její reedice, která se původně jmenovala UFO aneb tajemno na obzoru. A napsal to snad rok před smrtí, to vydal, tuhle tu knihu. Jo. Ona nepatří mezi jeho majoritní díla. Je to spíš takový, jako taková, trochu ze svého vlastního zájmu si to napsal. A vím, že začíná tu knihu takovou větou, že celý svůj život dělal hodně pro to, aby lidi brali vážně to, co on říká. A že teď hodně riskuje vlastně, když jako píše o tom UFO. Ale upozorňuje tam na některé zajímavé věci, například souvislost z toho, že UFO začalo být viděný po výbuchu atomové bomby. To znamená po momentě, ve kterém lidská aktivita už začala být viditelná ze širšího vesmíru. Kdybychom to vzali tímhle způsobem, jo? Takže by se dalo i chápat, že ty mimozemšťani na to nějak zareagovali. Ale moje zkušenost je ta, a on k ní dochází taky, celá ta kniha je poměrně podrobný výčet zkušeností, které začínají až někde ve Starém zákoně. Jo, říká, že množství vizí, které měli třeba prorokové, nápadně připomínají kontakty s mimozemšťany. A zajímavý na tom je, a to je asi primárně nejzajímavější, že ty kontakty, když je zkoumáme psychologicky, skutečně nápadně připomínají ducha. Nebo kontakt s duchem, s něčím duchovním. A myslím si, že proto se to teďka vlastně víc a víc ukazuje jako naléhavý, protože se zdá, že skrze toho ducha k nám mluví, nevím, jestli to je budoucnost, ale určitá potencialita, která v nás je. A ona přichází v zážitcích únosů mimozemšťany, kontaktu s mimozemšťany. A vlastně, když to shrnu, můžeme to pak ještě podrobněji rozebrat, jo? Ale shrnu to asi zhruba do toho, k čemu došel i ten Jung, že v naší přítomnosti, v naší současnosti jsou duchovní věci tak vytěsněné, že jsme je vytěsnili skutečně až jako nejdál, kam to jde. Tedy někam do vesmíru. A ti lidé, kteří jsou takto kontaktováni, a většinou jsou to luminozní zážitky. Když máte možnost mluvit s někým, kdo byl takzvaně kontaktovaný s mimozemšťany, tak oni vlastně teď už jsou jako vědecký nějaký sympozia, kde se snaží rozluštit, jako co nám ty mimozemšťani vlastně přišli říct. A zdá se, že nám přišli říct jedinou věc, jo? Nechoďte tudy, kudy jdete. Opusťte ten směr. Jo? Říkají, že jsou to vlastně jako dva důvody. Ten první důvod je ten, že oni pocházejí jakoby ze světa, který už vytěsnil emoce. A že my jsme sice primitivní z jejich pohledu, ale disponujeme emocemi. A jim ty emoce nesmírně chybějí pro jejich život. Jo? Protože je to jako kytka, která nemá půdu, nemá kde zakořenit. Tak to je jeden směr toho vzkazu. A druhý je ještě jako adresnější v tomhle smyslu, kdy říkají, že my jsme jejich minulost, kdy oni se vydali cestou, kterou teďka můžete, proto jsem si z toho na začátku dělal trochu srandu, ale je to spíš jako hořká legrace, tou cestou těch technologií, kdy lidi už se stávají kyborgama. A dokonce jsou tady jako poměrně věhlasní nejenom vědci, ale i takový ty ekonomický papaláši, oligarchové, kteří nám sdělují, že během jedné generace lidi už budou. Ten, kdo jako nebude, kdo se nevytůní, tak jako nepřežije. Jo? Bude něco jako neandrtálec vůči kromaňonci. Nebude mít šanci.
další. Jo? Oni tvrdí, že prostě lidstvo už jako se vydá tady tím směrem. No a ty mimozemšťani říkají, že nás předtím varujou a říkají, že se to může stát během jedné generace. A ono to vypadá, že ta generace je tady teď, která stojí na takový křižovatce, jestli půjde cestou čistě jenom technologickou, anebo zůstane trošku jako primitivní v tomto smyslu. A takže ten vzkaz je taky zajímavý, pokud by ho člověk bral vážně, od všech těch lidí, kteří zažili ten únos s těma mimozemšťanama. Ale ten Jung pro mě říká něco mnohem zajímavějšího. On říká, že každý, kdo zažije numinózní setkání s mimozemšťany, se vlastně setkává s tím duchem, který je tak vytěsněný, že nemůže přijít od nikud odinut než z vesmíru. A že tito lidé budou svým osudem vyzváni, aby integrovali tuto energii. Jo? Ve smyslu třeba nějakým prorockým nebo nějakým mesiářským, to je jedno, jak to oni zpracujou. Ale pravděpodobně, a dost často to tak je, nejsou schopní s tím zůstat sami. Musí s tím jít někam. V nejhorším k psychiatrovi. Nebo k nějakému novináři. Jo, ale vlastně k tomuhle dochází ten Jung a já si myslím to samý. Jo. Jako nedovedu si vlastně moc představit, proč by nějaký mimozemšťani vůbec s náma jako za prvý. Je pro mě čím dál obtížnější představa, že někde jinde je nějaká jiná planeta, na který, podívejme, kdyby ty lidi byli rozvinutí stejně jako my, tak o nich nemáme šanci vůbec vědět. Kdyby byli rozvinutější, tak vůbec nevím, proč by s náma jako... Co vy, když jdete kolem pískoviště, kde se dvě děti přetahují o bábovičku, věnujete se tomu nějak? Změní to váš denní program? Já jsem ve svý knize z mrtvých stání to vyřešil tak, že jsem vlastně... Tam je nějaký chlapík, patří mu celá planeta, a on tak vidí, jak to tady jde trošku do háje a tak zahájí ten program hledání jiný planety, že jo. A má na to nějaký odborníky a oni mu řeknou, že vlastně jako těmi našimi prostředky není úplně jednoduchý se fyzicky někam přepravovat. A on, a co ty červí díry a takhle, on je docela taky ček knihy nějaký, jo. A oni říkají, no to jako teoreticky samozřejmě by možnost byla, ale zdá se, že tyto možnosti jsou otevřeny duchovně vyspělejším bytostem. A on říká, a jakým jako duchovně bytostem jako vyspělejším? No a tenhle ten jeho poradce mu říká, no třeba Indiánům. Jako Indiáni jsou jako duchovně vyspělejší? No jsou, no. Oni tam lítají a nepotřebují k tomu ty rakety. Oni v klidu sedí u ohně, sedne si, jak to říkal nějaký ten Indián, že ho dědeček naučil nasednout si na dým ohně a potom dýmu vyjede až na měsíc, prostě úplně v pohodě. Jako, on to jako neřeší, protože on je právě duchovně vyspělejší a nevím, jaký kontakty s mimozemšťanama mají Indiáni. A to jsem si vzpomněl hned, jak jste to řekl, že jeden z nejkrásnějších pro mě mýtů indiánských je, jak oni vysvětlují hvězdnou oblohu, když říkají, že na noc se vždycky nebe zakrývá takovou dekou a protože ta deka už je hodně stará, je taková děravá, tak jsou tam ty díry a to jsou hvězdy. Ale jinak je to normálně prostě jenom zakrytý nebe takovou dekou. Takže si myslím, že tyhle lidi s tím nemusí mít problémy. Jo, že oni s tím mají ten živý kontakt a oni to pořád vnímají, jako že to je kontakt s tím duchem. Jo, to chci především zdůraznit, protože skrze UFO obvykle přicházejí věci, které jsou mimo lidský rozum, mají jakoby hodně často nadlidské schopnosti, které přesahují čas a prostor a proto mají všechny vlastnosti, kterými disponuje duch. A když bych se já teda ještě zeptal sám sebe, což je samozřejmě nesmyslná otázka, jestli kdybych byl stvořitel, bych se takhle s tím někde jako mazal, na mnoha místech ve vesmíru, tak já bych si třeba řekl, zkusím to tady, jo, a pak uvidíme. Takže mně to přijde, že to je momentálně ve stádiu pokusu, který docela klidně může skončit v písku.
nemyslím v tom městě. To si klidně dovedu představit, jo? Že bejt z pohledu z toho stvořitele bych si řekl, uvidíme, nápad je to napováženou, pustit nějaký prostě takovýhle bytosti do prostoru, dát jim svobodnou vůli a nechat je a dělat, co jako si uznají za vhodný a jedna planeta na to úplně stačí. Takže z mýho pohledu mimozemštění jsou jako duchovní fenomén. A není ta otázka, že to je vlastně ta hra. To je vlastně ten typ hry, kdy ten člověk je vypuštěný do toho světa, kde se cítí jakoby sám, kdy je omezený ze všech směrů, čím víc, tím líp samozřejmě, a tím vlastně přemýšlí nad tím, jak, co vlastně by mohl dělat, a dostane se až třeba k těm zbraním, jako v nějaký té apatii, v něčem takovém. No a když zemře, řekněme, tak si vlastně uvědomí, co to dělal celkově, dostane se na nějakou tu druhou stranu, kde zjistí, že to byl jenom on. Byl to jenom on sám celou tu dobu. A vlastně si uvědomí, že ale vymyslel něco. Něco tam je. Není to třeba dobrý, protože zase může být druhý příklad, který je wow, a oáza, zahrada, nádherná příroda, a může si zase na druhé straně říct, to bylo nádherné. A neustále takhle chodí, kdy je vlastně fuk, jak to dopadne ve finále. V podstatě to takhle klidně může být a možná, že tam může, a taky bych to nezanášel nějakým přehnaným moralizováním, ale může tam být takový ten moment, kdy se spojíte po té smrti se svojí opravdu bytostnou částí, právě s tou, která byla celou dobu vytěsněná, respektive projikovaná, a proto přicházela v těch nejrůznějších podobách. A jediné, co se může stát, co si já dovedu představit, že tam najednou uvidím nějakou stopu a řeknu si, ty, jako bych se tam docela rád vrátil a tohle nějak rozmotal. Poněvadž jako kdo by to měl rozmotávat za mě, že jo. A možná, že takhle pak vzniká to, čemu se říká vlastně ty karmické vazby. Jo, že je to něco, samozřejmě, že je tam vždycky to riziko, že se do toho člověk zamotá ještě víc, jo. Ale možná, že i to je ten důvod, proč se to dá pak rychleji jako zlepšit. Že když už to je fakt neúnosný. Ale mě jste připomněl. My jsme jednou jeli autem a Jardovi někdo telefonoval a on, ten hovor byl tak zajímavý, že on ho dal nahlas, tak jsme si to všichni užili. Volala mu nějaká paní, říkala, ahoj, tady Kateřina. Kateřina. My se známe, Kateřino? No, doufám. No, tak a proč voláte? No, já mám pro vás úplně skvělou nabídku, já zastupuju finanční fondy, že byste mohl velice dobře investovat. A on jí říkal, víte co, Kateřino, možná vás přeruším dřív, než aby se nestrácela zbytečně jako se mnou čas. Já tady zrovna s kamarádama, my jedeme, hrajeme divadlo a jedeme na představení a my teda peníze, které vyděláváme, my je ukládáme do diamantů. A ona, proč do diamantů? A on říkal, ono to je totiž nejlepší pro uhlíkovou stopu. Víte? My tím hodně čistíme svoji uhlíkovou stopu. To je úplně čistý uhlík. Jako. A ona byla čím dál z toho zmatenější. On už jí pak taky něco nabízel. Jako. A ona pak říkala, já nějak, jako, proč mi tohleto nabízíte? Nebo jako, já fakt jako se v tom přestávám orientovat v tom rozhovoru. A Jarda jí říkal, prostě jenom vám nabízíme úplně stejný kraviny, jako vy nám. Proč je vám to divný? Ale takže doporučení je, ukládejme všechno do diamantů, vyčistěme svoji uhlíkovou stopu a možná se pak nebudeme muset vracet. Mně se líbí, jak je to jako zamotaný už teď. Já bych to rád trošku ještě dozamotal. A když už teda tady jsou ty mimozemšťani, kteří vidí, že vybouchlo něco jinak než normálně a jako snaží se nám pomoct, pak jsou tady různý jiné entity, třeba nějaký božstva a ty indiáni jsou s někým spojený.
pak jsou tady ty naše duše, jako nás všech. A pak jsou tady duše ještě v nějakém prostoru, který zrovna třeba nemají tělo. A jak se jako střídají na tom světě. A jako kde byly všechny ty duše, když nebylo tolik těl, třeba. Jak to s těma dušema třeba, jestli byste byl schopný mi to přiblížit. No. Já vám můžu maximálně říct, k čemu jsem dospěl a svojí zkušeností. Jo. Netvrdím vůbec, že to takhle objektivně je, protože to je fakt velice těžký dneska něco jako tvrdit objektivně. Ale podle mý vnitřní a i duchovní zkušenosti, duše vznikly všechny najednou. V podstatě v momentě, kdy z toho původního pléromatu, což je nejzazší nerozlišenost, pro člověka poměrně obtížně představitelná, ale zřejmě to je taková ta... To, o čem třeba mystikové mluví jako o prázdnotě. A je hodně lidí, kteří se k tomu v meditacích dostávají relativně krok po kroku, nemůžou tam jít hned, protože dost často to koliduje s takzvaným zdravým rozumem. A někdy, když to oni to uspěchají, tak můžou končit v blázincích, jo? Protože lidská mysl je právě naopak. Jo? Když si představíte, že prapůvod existence je v nejzazší nerozlišenosti, ale my v podstatě žijeme v nejzazší rozlišenosti, tak si můžete jako skoro zkusit představit to napětí mezi tím, když někdo žije v nejzazší rozlišenosti a toto je pro něj ta realita a měl by být kontaktovaný s něčím, co je jako pravým opakem toho, jo? Nebo spíš takovou množinou, která to všechno nádherně do sebe pojímá, tak to pro lidskou mysl je opravdu hodně komplikovaný a proto je dobrý, když se tam jde krok za krokem, aby člověk uměl to jako uvolnit vlastně a nezůstal, nepřišel přitom o ten zdravý rozum. Takže z mýho pohledu je to tak, že když si představíme, že teda počáteční stav je pléroma, tedy nejzazší nerozlišenost, kterou prakticky si můžeme nejlíp představit jako třeba mlhu. Jo, nebo písek je třeba skvělá, proto děti milují písek. Podle mě. Jo, a vodu. Jo, protože to je taky. To všechno jsou to ty energie, ty řekněme matérie, které nejsou strukturované. Jo, nemají žádnou strukturu. Tak tato nestrukturovaná nerozlišenost v podstatě vstupuje do určitého stavu, který mu říkali gnostikové, mu říkali abraxas. Je to první rozlišení z té úplné nerozlišenosti. Často ho zobrazovali v podobě kohouta, což je teda podle mě mimořádně zajímavý. Často se zobrazoval jako motýl samozřejmě, jo? A což taky s duší má hodně společného. Ale jedna z nejtradičnějších představ je... Kohout. Když jsem o tom mluvil s jedním svým kamarádem, schizofrenikem právě, že já často od nich čerpám jako ty nejcennější inspirace, tak on úplně bylo vidět, jak to najednou uviděl a říkal, no jasně, ten, který je první vzhůru, že jo. On budí ty ostatní. A to najednou člověk pochopí tuhle tu představu. On je spojený s Uranem, jo, proto třeba Francouzi ho mají hodně silně jako rozvinutý, jo, oni ho mají přímo ve svém znaku. A on jakoby probouzí sám sebe skrze nějaký jako procitnutí aha. A tam v tenhle ten moment, kdy on teda představme si to zakokrání třeba, to je jedno, jak si to kdo představí, ale to je ten moment, ve kterým z té nerozlišenosti vystoupí ty duše. Jo, jakoby je tam něco už trochu jiného, než jenom absolutní nerozlišenost. Takže z tohohle mýho pohledu všechny duše vznikly zároveň tady tímhletím aktem. A mají vlastně původně uranický charakter. Jo, to znamená, ta bezmeznost, věčnost a nekonečnost je pro duši to nejcharakterističtější, to prapůvodní. Teprve potom docházelo k dalšímu vývoji. Takže když někdo říká, že nějaké duše jsou starý, tak já si myslím, že on mluví o něčem jiném. On mluví o tom, že ty duše jsou učenlivější, jsou schopný víc nabrat poznání a proto se jako toho víc naučí, jo? Zatímco jsou třeba nějaký jiný duše, které jsou úplně stejně starý, ale takový trošku jako mají na salámu. No třeba, jo, tak to už je, že jo, součást poznání, když řeknete si, sakry, že zase tam na té pláni se plahočit, tak to radši trošku předběhnu ten vývoj a budu na to chvilku koukat jenom jako na televizi, že jo. Ale to už musí ta duše být trochu pokročilejší, že jo, aby tady to uviděla a aby to pro ní mělo nějakou hodnotu.
Jo, je to trochu srozumitelný. Je, já mám další otázky. Klidně je klaďte, jo. Já teda ještě, my jsme teďka s Milanem vydali takovou knížku, která se jmenuje Indeos, a já jsem se pokusil tam tyhle věci jakoby ukázat. Jo. Protože ono je zajímavý, a mimochodem to je i v té řecké mytologii, že tady ta první uranická podoba těch duší vlastně sama o sobě byla neudržitelná, a přinesla odpověď, která byla pravým opakem toho, to znamená vlastně přišel ten Saturn. Jo, že na Urana odpovídá Saturn. A ten říká pravý opak toho, říká, jo, jaká bezmeznost, jaká nekonečnost. Pěkně to srovnáme, sešněrujem prostě, jo. Odsuď, pocuď. Já teda jsem dospěl k tomu, když jsem tuhle tu knihu psal, že tady ta polarizace, že proto od té doby můžeme pozorovat skutečně dvojí typ duší. V prapůvodní energii jsou všechny duše uranické, ale tou odpovědí, která přišla, je mnoho duší, které mají právě saturnský charakter. A podle mě zvláštní druh jako dialogu je mezi těma dvěma typama duší. Proto pak jsou ty protiklady idealista, realista. Jo? Snílek, pragmatik. Jo, ten saturnský, ta saturnská duše bude víc inklinovat k racionalitě, k průkaznosti, k hmatatelným důkazům, jo, k tomu, že má být jako přesvědčená vlastně. Zatímco ta, která si ponechává tu uranickou, ta jako, ty to nemusíte vysvětlovat. Jo. Ta jako je taková náměsíčná trochu, jo, jako taková blouznivá. No. Ale vlastně z mýho pohledu nejzajímavější ten moment, kterým jsem začal. Jo? To znamená, když jako tady ta protikladnost v podstatě začala vytvářet stav utrpení a ten stav utrpení nutně vyvolal určitou potřebu, kdy některé duše ty začaly tvořit tu energii, který říkáme Zeus. Jo? To znamená, že potřebovali toto propojit, že ty protiklady jenom zvyšovaly to napětí. Ale ten Zeus, to je energie, která poprvé vlastně mluví o něčem kristovským, kdy se spojují ty dva protiklady. Jo? Ten Zeus spojuje jak Urana, tak Saturna. Jo? On, proto je to vlastně podle řecké mytologie ta třetí generace bohů, jo? Která přináší tady to. Tak to je jenom ještě, než se budete ptát dál. Otázka, pak si přečtu knížku. Milan udělal skvělý tah, vydal to písmenkama, které jsou asi osmičky, jo, je to, nevím, možná v Bibli jsou menší, ale já sám nejsem schopný tu knihu číst, takže ji ani, bohužel nemůžu ani doporučit, i když jsem ji napsal. Jo, tak děkuju. Tak a vidíte, jsou lidi, kteří to normálně můžou číst. Tak a mě zajímá tahle nerozlišenost, co říkal. Nejzazší. Představme si to jako nejzazší nerozlišenost. Jestli ona jako, a tím, že ještě má ty dvě tváře teď, jak jsem se dozvěděl. No to už vzniklo rozlišováním. Jo. Ta nejzazší nerozlišenost taková není. Tak jestli jako ona si to pro ten svůj vlastní vývoj tady na té zemi jako neřídí všechno, tak aby ty duše se vyvíjely do toho, co vlastně potřebuje sama. Já si myslím, že vím, na co se ptáte, nebo o čem mluvíte, jo. Možná to je těžký. Ne, vůbec ne. Já jenom přemýšlím, jestli to mám nějak jako tady líčit víc podrobněji, ale myslím si, že takhle to je. Že vlastně pro mě ta představa, že ta nejzazší nerozlišenost, když si ji představíme tak, jak ji lidi navštěvují, když ji navštíví, tak vlastně mluví skutečně o něčem jako třeba od stíny šedí je maximum. Jo, jako spíše ne. Jo, to už je v momentě jako většího rozlišení. Takže jak říkám, rozum tam moc jako nestačí lidský, ale zdá se, že jako existuje, kvůli tomu jsem já psal tu knihu, že existuje kontinuum, nepřetržitý kontinuum jednotlivých mezistupňů, který sahají až teda, dejme tomu, třeba sem.
A odtud zase nepřetržitý kontinuum mezistupňů, který sahají až tam. Proto je to vše v jednom, je to vše spojeno. Proto říká smaragdová deska, tak jak je to dole, tak je to i nahoře. Dokonce přímo říká, je to téže podstaty. Jo? Neboť z toho, to je všechno furt z toho vzniklý. I ta hmota vlastně vznikla z toho. Jo? Jakoby. Ale mně se tam zdá zajímavý to, a možná, že to může být jeden z těch cílů, že když vidíte člověka, který dosahuje celistvosti, tak v auře mívá barvu, která byla vždycky oceňovaná už od pravěku. A je to barva, kterou mají třeba skarabeusí, nebo ji najdete na pavým oku. Já ji říkám měňavka. Pro nedostatek prostě materiálu. Měňavka. A tato barva je zvláštní tím, že ona jako kdyby naznačuje, neříkám, že dokončenou individuaci, ale individuaci natolik pokročilou, že jsou tam propojený všechny elementy v člověku. Jako když si představíte ty jednotlivé barvy, které člověk může mít ve své paletě, tak když je chcete spojit tak nějak bezpracně, tak prostě zamícháte štětcem tu paletu a vznikne to, co dneska žijeme, to je břečka. Jo, taková břečka, trochu to připomíná hovno. Jo. Nevím, jestli jste někdy to zkoušeli, ta barva je nápadně podobná něčemu takovému. A já si myslím, že to je to, jako, že to je to, čemu se říká jakoby davovej konzument. Jo? Člověk, který neexistuje, přesto si myslíme, že pokrývá prakticky celou planetu. Jo, ačkoliv žádného takového člověka jsem třeba já v životě nepotkal, nebo když, tak to muselo být spíš extrém. Možná znám jedinýho člověka, to je taková paní, který jsem říkal, že jsem si vždycky myslel, že systém nemůže zvítězit stoprocentně. Jo, že systém, který z nás dělá ty roboty, se vždycky někde zastaví. Zastaví se někde tam, kde ten člověk už to dál jako nemůže pustit. Prostě třeba z důvodu třeba z pudu sebezáchovy. Jo? A jí jsem říkal, že dokud jsem nepotkal jí, tak jsem si myslel, že to možný není, ale teď už si myslím, že to možný je. Že ten systém zvítězí stoprocentně. Ona třeba, když byl ten covid, tak má svoji nejmilejší kamarádku a říkala jí, prosím tě, teďka pojedeš poblíž, jako bylo by hezký se setkat. Vůbec se nemusíš ničeho bát, budeme mít stoly 5 metrů od sebe a všechno bude prostříkaný a samozřejmě se nebudeme objímat ani líbat. A ta kamarádka jí řekla, že teda se s ní setká celkem ráda, ale takhle fakt ne. A to je jenom jeden z příkladů, jo? Jako to říkám jenom v tomhle smyslu. Takže jako zdá se, že ta břečka, s kterou já se setkávám naprosto výjimečně, a přesto v obecné představě pokrývá planetu, tak já nevím, jak tohle vlastně je. To já jako furt, to je pro mě záhada třeba, jo. Tady planeta je ovládaná androidama, který nemůžete potkat. Přepotkáváte lidi. Jo, a čím jste otevřenější, tak tím zajímavější lidi vlastně potkáváte. Tak ale chci se vrátit k tomu, že toto zprůměrování je zkratkou k tomu propojení a proto není funkční. Jo, proto nemůže vlastně přinést nic jako zajímavého. Zatímco ta alchymistická práce a individuační může vést k tomu, že člověk se dostane až k té barvě. A třeba musím říct, že když se loni u nás u baráku usídlili zlatohlávkové, tak já jsem opravdu to vnímal jako skvělý signál. Jo, mně to přišlo skvělý. Jako lítalo jich tam tolik, že jsem jich tolik v životě pohromadě neviděl. Říkal jsem si to jako... A tam jsem si to znovu mohl připomenout, jo? Že tato barva je, jako proč v člověku vyvolává ten krásný pocit. No a možná ten sen toho pléromatu je o tomto zbarvení. Jo, ten sen je jako... Bylo by krásnější možná mít zbarvení jaksi skarabeovo, než teda tuto, jako ty odstíny šedi. Nevím. Pro moji lunatickou duši je tato představa mnohem, mnohem přitažlivější, než ty odstíny šedi.
Jo, ale nevím, jestli to odpověď na vaši otázku, jo, ale tohle, s tímhle to, mi to přesně koresponduje. Když se ptám, jako jaký, proč by to celé si dávalo tu strašlivou práci a vlastně furt jenom řešilo nesmysl, jeden nesmysl vedle druhého. Kdyby zatím nebyl nějaký jiný třeba význam, jiný smysl, zajímavější. No, děkuju. Můžu navádat? Ano. Pravůvěra, pranedůvěra v člověku. Že se vlastně někdo je velice otevřený, někdo se spíš bojí, nemá důvěru k lidem. Jak Bůh se stoupil do hmoty? Jak se už někde nakous, jestli ten problém není někdy od tehdy? Co s tím? Ono je samozřejmě tohle, já si myslím, že to je nějaká prapříčina, nebo takový jako praproblém, který nevím, jestli je vůbec řešitelný, ale zvláštní na tom je, že ty takový ty směry, ty hlubinný psychologie, který hodně vycházejí ze změněných stavů vědomí, myslím tím rozšířených stavů vědomí, speciálně tím holotropním dýcháním a všemi možnými, oni tomu říkají, myslím, holotropní stavy, že jo? Holotropní stavy, ve kterých člověk skutečně mnoho věcí zvláštním způsobem ví. Když potom ten stav pomine, tak se znovu dostavují pochybnosti a otázky. Ale uvnitř toho stavu, proto ten mystik ve chvíli, kdy je ponořený v pléromatu, kdy je ponořený v prázdnotě, tak tyhle otázky vůbec jako si neklade, protože je uvnitř jakoby něčeho, čemu se třeba může říkat pravda. Jo? A on vidí, že každá ta otázka je zároveň odpovědí. Že se to rovnou hnedka doplňuje. A proto mám rád tyhle směry. A taky si můžete všimnout, že všechny establishmenty s nima mají velký problém. A vždycky, že Československá republika v 60. letech byla velmoc. Co se týkalo zkoumání LSD. Tady vlastně jako spousta věcí se oni učili od nás. Jo, protože tady se s tím fakt pracovalo velmi, velmi jako otevřeně, než se teda ukázalo, že to vede lidi k něčemu, co je jako nepřijatelný. A jmenuje se to svoboda. O svobodě je dobrý mluvit, je důležitý deklarovat, a to rozhodně na prvním místě, ale kdyby snad svoboda měla hrozit jako reálný stav, tak musíme udělat všechno pro to, aby se tomu co nejpřísněji zamezilo. Že takhle ne. Takhle bychom si to soudruzi nepředstavovali. A proto třeba i ten Grof pak odejel radši do té Ameriky, že, kde v té Kalifornii vlastně zřejmě opravdu je to daleko otevřenější. Ale říkám to proto, že tyhle ty hlubinný sondy, které probíhaly v tisíci a desetitisících případů, kdy bylo možné vlastně srovnávat zážitky těch jednotlivých lidí, tak dospěli skutečně k tomu, že je tam určitý problém na téhle úrovni, o kterém mluvíš. To znamená, že duch do hmoty nevstupuje úplně s nějakým nadšením. Že to pro něj, že sice on takhle, když je jako nahoře, tak v té svý jako výšce, tak si říká, mohlo by to být zajímavé. Ale v momentě, kdy ta hmota se ho začne jako zmocňovat a odebírá mu ty jeho, jako řekněme, kompetence. Existuje, to mi říkal nějaký osvícenější katolík, říkal, kolika kompetencí myslíte, že se musí vzdát Ježíš Kristus, když se má narodit jako člověk? A říkám, to by mě zajímalo. Já jsem tu sválně tuhle otázku položil Jardovi při nějaký malý vizitě. A on říkal, plná kapacita je kolik? A já říkám, no 100%. A on řekl, 120%. A já jsem říkal, počkej, neblázni, jako 100% je jako plná kapacita, ne? A on, ale je to syn Boží, ne? Tak jak můžeme limitovat jeho možnosti? Ale ty katolíci říkají, že 99%. Jo, a podle mě tam je ta potíž v toho, ono je to podle mě dobře, tady to někde naznačuje Jung, když říká, ono je to hezký dívat se z vrcholu hory tam dole na zuřící bouři a říkat si, mohlo by to tam být zajímavé. Ale pak tam běžte. Jo, a tenhle ten problém, ten duch vlastně s tím vstupem do té hmoty má. Reálně má. Proto vlastně třeba Indové nebo vůbec na tom východě vyvinuli celou tu, řekněme, vědu o inkarnaci,
Protože ta je odpovědí na tuto otázku. Ta inkarnace vlastně říká, že v plně inkarnovaná bytost ten problém už nemá. Protože došlo k propojení těch protikladů. A řeklo by se, že ta hra se hraje o to, že duch musí vstoupit do hmoty, tam je zatemněný a usíná a potom se probouzí uvnitř té hmoty, zatemněný a odfiltrovaný. A potřebuje se dostat znovu do stejně otevřeného pole vědomí, jaký má, když není svazovaný tělem. A tomu Indové nebo lidi na východě říkají inkarnace. To je plně inkarnovaný člověk, plně realizovaný. A říkají, že v celých dějinách lidstva se tyhle ty bytosti počítají spíš na desítky. Maximálně, rozhodně ne. Nějak možná, že jich bylo dohromady 100, 150, nevím, ale rozhodně to nejsou žádný zástupy. Jo, a tam se mluví o inkarnaci, proto oni se nám smějou, když říkají, vy mluvíte o reinkarnaci a vůbec nejste inkarnovaný. Že jo? Když nás vidí Int, tak vidí ducha, který poměrně složitě vlaje kolem toho těla. Tu a tam prostě se ho trochu dotýká a to je tak všechno. Jo? Ale spekuluje o reinkarnaci. Jak by to bylo, kdyby teda a tak dále. Jo, takže já si myslím, že ta odpověď je tady v tom, ale jinak zcela reálně ten problém tady je. Jo, je přítomný a tvoří vlastně i, myslím, napětí mezi muži a ženami, protože muži a ženy tady ty otázky prožívají právě jinak. A to dost podstatně jinak. Jo, muž má tu tendenci virtualizovat a žena má tu tendenci materializovat. V tom se těžko potkají. Jo. Jo, je to trochu srozumitelný. Mě to jenom připomnělo, já teď řeknu takovou, vám to bude vypadat divně, jo. Ale mě to hodně váže s jednou historkou, kterou popisuje chlapík, který obletěl se svojí rodinou na nějakým malým letadle celou planetu, krátce po převratu. Jo, oni nějak rychle vydělali peníze, koupili si malou Cessnu a se svýma dvěma dětma letěli přes celou planetu. Vždycky je přistáli, tam chvilku pobyli a pak zase letěli dál. Těm dětem mohlo být kolem 20 let. A jednou byli v Egyptě a šli někam večer k vodě a ty Egypťani jim říkali, hlavně se prosím vás nekoupejte za tmy. Tady fakt jsou krokodýly a aktivně lovějí lidi. Tak to oni si brali jako takový jako trochu egyptský pokus vystrašit Čecha, že jo? Takže se šli koupat. A ten syn, prej kolem něj se začala vařit voda a zmizel pod vodou. Oni se tam vrhli, chtěli ho zachraňovat. Několik minut byl pod tou vodou, načež se vynořil a řekl, a já předpokládám, že to už nemluvil on, řekl, tam dole mají nějaký problém. A pak ho to stáhlo za nohu a už ho nikdo nikdy neviděl. A mně tohle to vlastně přijde fascinující zpráva, je, kromě toho, že to je tragédie, jo, to samozřejmě vůbec nechci jako banalizovat, ale zpráva, která přichází z nevědomí, z totálně holotropního stavu, který mozkem není možný jako nahlídnout, protože to je pořád vlastně rušený tím egem a tím s tou snahou něco chápat. Zatímco tady bych řekl, že se jako manifestoval tady to. Jo. Tam dole mají nějaký problém. A můžem si o tom meditovat prostě, kolik chcem životů. Jako jaký problém by to asi mohl být? A kde je to, je tam dole. A co ty krokodýly asi mu jako, o čem tam asi se bavili. Ale mně se zdá, že tady to je opravdu jedna z klíčových otázek. Pro lidstvo pořád jako zneklidňující a možná, že to je ten důvod, proč nevědomě se snažíme to zlikvidovat. Ten prostor. A zajímavý je, to jenom dořeknu, že tenkrát se tam na to ptali toho Grofa, že on jim to vysvětloval tady to, že k tomuhle došli jako zkušenostně a možná v tom publiku byl někdo, kdo fakt tomu rozuměl, ačkoliv to byli vzdělaní psychologové, což prakticky zabraňuje, aby mohli něco chápat. Ale možná někdo to tam jako chápal a ten řekl, mluvíte o emoci, o hluboko uložené nevědomé emoci. A on říkal, ano, přesně o tom mluvím. A je možno tuto emoci někdy integrovat, jako překonat jí? A Grof Prey jim řekl, plné prožití
jakékoliv emoce je zároveň jejím hrobem. To je jediná možnost, jak to prožít. Proto bych řekl, že ta jediná možnost, jako která dává smysl, je právě ta inkarnace. Jo, jinak samozřejmě můžeme dojít zase k nějaký katastrofě. Ta nás uklidní. A pak začneme asi znova. No. Páč, dokud se tohle jako neprojasní, tak ty nevědomí tendence jsou pořád stejný. Jak někdy říká Jung, že člověk celý život pracuje na tom, aby se vrátil do ráje, pak se mu to konečně podaří a on začne tak zuřit, že ho nemilosrdně rozbije. Aby již následujícího dne se ptal sám sebe, proč jsem to vlastně udělal. A tak nějak žijeme. Já si můžu tak se zeptám, mě zaujalo, jak jste mluvil o těch saturnské a uranské duši. Co když si za ten život ta saturnská realistická duše uvědomí tu uranskou a jako asciluje mezi těma dvěma polaritama? Trošku to navazuje na tu paní, jak se z toho jako nezblázně, když jsme v té temnotě a, nebo v té nicotě a víme, že to, co se děje dole, je něco, ale pak otevřeme ty oči a jsme tady v té realitě. Jak to trošku jako zjemnit nebo zharmonizovat to, aby vlastně ta saturnská duše se integrovala do té uranské a pochopila, ale zůstala tady přítomná v této realitě, protože tady jsem si přišla něco naučit, vyzkoušet? Ono totiž, jako to, co naznačujete, jsou dva možný směry. Jo. Ten první směr, o kterém vy mluvíte, by v podstatě musel být označený jako regresivní. To znamená, že by se ta duše, jako ona by v podstatě rezignovala na ty saturnské principy a měla by tendenci znovu se jako rozpustit v tom uranickém principu. A to myslím, že prakticky, když potom se s tím setkáváte v psychologické nebo psychiatrické praxi, tak to nejsou moc šťastné případy. Proto se jim může říkat lunatici nebo prostě různý typy, jako švihlejch, prostě jako, pamatuju, že jsem jednou potkal svoji kolegyni, tancovala dole v metru. A co to říkala? Já mám dneska skvělý trans. A jdu ze semináře. A jsem si říkal, no tak si to užij, jako jsem zvědavý, jestli to budeš mít jakhle i zítra. Ale ten směr, který by dával větší smysl, je spíš v té syntéze, to znamená v tom propojování těch protikladů. A to si myslím, že spíš naznačuje ten Zeus. Jo, to totiž není cesta zpátky, cesta regresivní, ale je to cesta dál. Jo, ve chvíli, kdy proto ten Zeus byl považovaný za nejmocnější z božstev, protože skutečně on, jak říkám, to je poprvé, co se objevuje kristovská energie, energie, která propojuje protiklady, o který potom i Jung mluvil jako o bytostném já. To je vlastně ta naše podstata, jo, která je jistě zajímavější než nějaký protiklady. Ale neříkám, že jako v praxi neexistují tyhle ty regresivní momenty, kdy jako paní rozdá všechen majetek po paneláku a směřuje teda. Bohužel tam potom pak čeká ten ďábel dost často. Jako ten, kdo jako to všechno tý paní nakukal a on za to může. Ale její stav to většinou nezlepšuje. Jo, ona pak musí jít zase dál. Jo, v tom to jakoby propojovat. Skutečně směrem tady tím, který reprezentuje ten Zeus. Ale těch regresů bohužel je dost. Nevím, jestli jich nebude přibývat. Pod tíhou současnosti, nebo spíš toho snu prapodivného. Můžu k těm duším, jak jste říkal, že jsou tady vlastně se opakovaně sem přicházejí, já pracuju s dětma a já to vidím na první vlastně od těch nejmenších těch. A někdy se stane, že tam přijde mimino, který je mnohem starší než já. Ale fakt jako to je takový člověk, který prostě já vlastně nemám na něj co říct, jo. A přijde mi, že těch dětí, které vlastně jsou si jistý něčím, já sami sebou, mně to přijde, že jsou to, že si jsou natolik jistý sami sebou, že jakýkoliv ovlivňování toho okolí si vůbec nepřipouště. Uh-huh. Jo, mně to třeba dělá v práci docela problém, protože moje práce je o tom vlastně... Já někam je při, malinkčko někam přivést. Někam, ty, jo, je to vlastně, že mají nějaký... Pro nás, z našeho pohledu, mají oni nějaký fyzický problém nebo psychický a my se je snažíme vlastně normalizovat do té naší
přihrádky, jo, nebo do toho ne. Ano, ano. A víceméně jsem zjistila, že asi s tím budu muset ceknout, protože mě se mi nechce, znásilňovat vlastně, ano, ano. A já se vodí učím, takže já normalizuju ty maminky v tom, ať je nechají volně, ale tím pádem jdu vlastně úplně proti proudu, že jo, jako. Ale přijde mi, že v nich je ta šance, jak jste říkal, že vlastně i jako se to tady jakoby vychyluje jak tý temný, že oni jakoby mají šanci to tam zase zhoupnout k tomu jako dobu, že vlastně by tam jako, že se nevydáme tím technologickým směrem, ale že by to mohli jako zachránit, jestli je tam ten potenciál. No, mluví se o tom, moje zkušenosti to taky, tady to, že ono to skoro vypadá, jako kdyby ta současnost sem přitahovala velmi pokročilý duše. No. Který jako kdyby existovali někde v nějakém jako těžišti toho vesmíru, té skutečnosti, a který opravdu by se ani rodit už ani nemuseli, nemají k tomu vlastně nějak zvláštní důvody, ale přitahne je ta situace, která tímhle způsobem se napíná. A jakoby přicházejí, aby právě z těch důvodů, o kterých vy mluvíte, já si myslím, že to zašlo těma autistama, ono to zašlo samozřejmě už mnohem dřív, jo? Už nějaký ty dis. Pamatuju se, že mi říkal jednou jeden malíř, říkal, já myslím, že budoucnost patří umění se s předponou dis. To, tudy to jasně jde, prostě, jo. Ale to říkal už před 20 lety, jo. A ono to je víc a víc jako markantní. A mám rád tyhle ty bytosti, protože z nich je cítit neochvějná autonomie. Samozřejmě, že nikdy nevíte. Ono je to totiž těžký, jak se to říká, že stokrát nic umoří, i toho osla prostě, jo, nebo vola, nebo koho. Takže oni svým způsobem to můžou zvládat, ale přesto je to nějak kousne. Nějak je to, se jich to dotkne. Jo, nějaký ten kus jedu do nich taky proniká. A potom jsou to samozřejmě dost jako obtížný vlastně osudy. Ale to má víceméně každý. Když vidíte malý dítě, tak vidíte neochvějnou duchovní bytost. Jo. Akorát, že když jdete kam, čím dál do minulosti, jdete, tak vidíte, že ten teror toho takzvaného rodiče, který sám je už naprogramovaný jako robot, že jo, tak vlastně nutí to dítě dělat takovéhle věci. A ono na to nakonec přistoupí. Často i jako v sebezáchovném pudu. Ale u těch ono to vypadá, že tam se to trochu jako posouvá, jo, že přicházejí jako ještě integrovanější, ještě silnější, nevím, jestli jsou vědomější, protože u svých dětí jsem tady to pozoroval a vím, že když byli malí, tak jsem se od nich dozvěděl tak neuvěřitelný, jako tajuplný věci o fungování vesmíru, ale když se jich na to zeptám dneska, tak nevědí úplně. Ne, že by to zmizelo, jo, ale přece jenom pro ně ta socializace je tak náročný proces, že prostě musí jí taky věnovat svoji pozornost a se spolužákama nějak a taky ty mobily a tohle a ty blbosti, že jo, odvádějí jejich pozornost vlastně. Takže otázkou je, do jaký míry zůstane tento typ integrity vědomý. Já si totiž občas myslím, že skrze tyhle bytosti, jako kdybyste mluvili se samotným stvořitelem, který u nich je ještě krystalicky přítomen, protože není zatížený žádným naprogramováním. Ale potom, když dochází k těm dalším programům, tak se to zatemní vlastně. A teď jde o to, do jaký míry. Jo, a do jaký míry, jakou zkušenost si z toho ty lidi vezmou. Protože vím, že existuje nějaká, myslím, že ze severu, a zapomněl jsem na její jméno, ale to je autistka, která byla málem, prostě někde ji přivazovali, nevím kam. A teďka se jako probrala, zpracovala to a ona mluví, ona už za ně mluví, jako kdyby byla mluvčí jejich. Jo? Oni to většinou nejsou schopní, že? Oni to většinou čistě jako zrcadlej. Často teda brutálně. Jo? Proto okolí to je velmi nepříjemný. Ale tato už je schopná o tom mluvit jako pro nás i srozumitelně a ona právě říká, že největším problémem té minulosti bylo to, že jsme byli přinuceni se přizpůsobovat. O tom mluvili už i ty Indiáni, že, jo? Že vždycky vlastně jednotlivec musí uzavírat nějakou dohodu s tou společností a ta společnost říká, ano, poskytneme ti ochranu za tu a za onu cenu. A teď jde o to, aby to bylo vyrovnané, aby to navzájem prostě bylo, jak to ještě bývalo u těch Indiánů. To se bohužel hodně vytratilo. Ale tato paní říká, už se prostě přizpůsobovat smysl nemá.
Jo, to došlo ad absurdum. Člověk se přizpůsobuje úplný kravině, kde by měl říct jako sorry. Jo, to mě fakt nezajímá. A ona říká, že je pro ní jediný smysluplný důvod přizpůsobit se, a to je, když jde o život. Když jde o život, tehdy má smysl se přizpůsobit. Jinak není k tomu ani jeden jediný důvod. Jo, takže to je to zajímavé, jo, co oni, jako čím oni proměňují to společné paradigma. A kam se to bude dál vyvíjet, to uvidíme. Jestli na to vůbec bude dost času. Uvidíme, to záleží taky trochu i na nás. Jako v tom smyslu, co si necháme líbit, jo? A na jaký typ sugestce přistoupíme. Protože tam bych řekl, že jako se vede ten dialog. Jo, ten starý svět prostě je už vlastně mrtvý, ale celkem slušně ještě jako kope. A nevypadá, že by s tím chtěl hned tak jako přestat. A teď jde o to, jako do jaký míry právě je vědoma, ten vědomý člověk prostě nevěnuje pozornost každý blbosti. Ale já vám můžu říct, že jsem byl v poslední době fakt jako až ohromený, s kolika lidma není možný mluvit třeba už jenom ani o nějaký tady válce nebo neválce, prostě řeknete nějaký, jak vy to třeba vidíte, na nějaký hlubší úrovni. A lidi zvyšují hlasy, křičejí, prostě jsou rozčílený, jako označují vás jako, já nevím, třeba fašistu klidně, nebo co já vím co, rusofila. To nejvíc, samozřejmě. Přesně, přece nemůžete mít rádi Rusy, že jo? Jsou to jenom bratři. Tak mi to vždycky připomíná, že to je stejný model, jako který můžeme pozorovat prostě celý generace mezi Židy a Araby. Ale kdo jako z nich vůbec ví, že jsou to bratři? Jsou to bratři prostě. Žijou na stejném území, jsou jaksi stejný mentální povahy, jo? Akorát nějaký praktický problémy řeší Arabové jinak a Židi je taky řeší jinak. Ale to neznamená, že to nejsou bratři. A jak se k sobě chovají, že jo? Ale to jenom říkám, jako, jo, že ono je totiž potíž ve chvíli, kdy to, co se děje, ohrožuje člověka na jeho hlubších úrovních, tak on podle toho tak jedná. Jo, on může do jistý míry mít svoje přesvědčení a i takový, jako, takový dobrý třeba názory a chtěl by i tu lásku a by chtěl i to porozumění, ale jako odsaď pocať, jo. A to je ten moment, jo, kdy se narušují tyhle ty struktury, tak potom samozřejmě bohužel se reaguje jinak. A já si furt myslím, už dlouho si to myslím, že to, co nás ve skutečnosti čeká, je regres. Protože si, jako když pozorujete přírodu a to, jak se chová duše i duch, tak ona vlastně řeší spoustu otázek, řeší, skoro by se řeklo, bez nějakého plánu. Zpočátku to vypadá jako úplně chaotický, ale dává to smysl, ale až zpětně. To si člověk uvědomí až zpětně. Jo. A mně se zdá, že největší problém současného člověka je v tom rozporu mezi jeho primitivní částí a mezi jeho jakoby superiorní částí, jo, která je schopná vyrábět věci, které zmáčnutím tlačítka odstavějí vesmír. Jo. Jsem vždycky říkal, že jak dělají ty urychlovače, psal jsem se na to i Honzi Raka, jestli se nemohlo stát, že vlastně zrušili celý hmotný svět tak rychle, že si toho nikdo nevšiml. A my už jako žijeme vlastně mimo hmotu, ale furt máme ty jako pocity, že jsme jako v té hmotě. Jo. A on se nad tím vážně zamyslel a říkal, no úplně vyloučit to se to nedá. Ale chci tím říct, že to je ta superiorní část, jo, která vlastně se dostává až do nějaký manipulace genový, já nevím kam všude, protože to vypadá, že nemá vůbec žádný typ zodpovědnosti, je utržená jako kdyby, a vedle ní, nebo spíš proti ní, anebo mimo ní, je prostě primitiv, jo, který je zhruba na tom tak podobně jako před 2000 let. Zhruba. A ten rozpor, podle mě, je tím problémem naší současnosti, protože my sice máme k dispozici technologie velmi vyspělý, ale chováme se k ním jako primitivové. Jo, a tohle je to napětí, který vlastně nás jakoby uvádí do stavu nouze. A domnívám se, že ta příroda bude muset udělat něco, co regresem nás vrátí zpátky blíž k tomu stavu toho primitiva. Jo, mohli bychom to jistě udělat vědoměji, kdybychom se víc učili od indiánů. Pak by nebylo potřeba žádný katastrofy. Ale bohužel to se děje jenom jako
v takových těch našich dobrých, hezkých představách. Ale v reálu nic takového vlastně, nebo ne, neříkám, že úplně nic, ale v reálu je toho málo. A proto si myslím, jo, že to, co jakoby je účinný řešení, je prostě se říká, uklid kladivem. Jo, proč by se člověk měl mít s nádobím a se veme kladivo, všechno to roztříská prostě. A je to. Je to hotový. A my se uklidníme a zkusíme nějak... A dojde ke zmenšení toho napětí. Jo, k toho, co asi je skutečným problémem současného člověka. Tady to napětí, ve kterém žije. A není to, že vlastně ty duše, co přichází, tak už tohle ví? Že vlastně směřují tím směrem, že vlastně ví, že tohle je ta cesta, kam vlastně to jde? A tím, no, tím vlastně svobodným uvažováním se dostanou ale do vědomějšího prožívání indiána? Já myslím přesně, že to takhle je. A tím, vždycky tím nejkomplikovanějším momentem je, jak a kdy na to zapomeneme. To znamená, jakou kontinuitu tohoto vědomí jsme schopni udržet tváří v tvář realitě. Nebo tomu, co považujeme za realitu. Jo, to je to nejtěžší vlastně. V tom je, a proto si myslím, že právě ta hra je strašně zajímavá. Protože ona jako v tomhle smyslu se neřídí našimi sentimenty. Jo, ta hra prostě fakt jako jde o život. Když nejde, proto se to říká, že? Když nejde o život, tak vlastně o nic podstatného nejde. A ono by o to mělo jít. Jo, aby to člověk začal brát vážně. Přímým přenosu televize je to spíše rozmělňováno, tento pocit. Myslíte, protože ten reál vypadá pořád jakoby drsnější, protože tady se to vyvažuje na té druhé straně těma svobodnějšíma bytostma, co se rodí? Já bych řekl, že když... Proto ten tlak je čím dál intenzivnější. Rozumíte, ono z určitýho pohledu, tady je těžký oddělovat jednu věc od druhý, ale já to vnímám tak, že tady jsou energie nebo spíš nějaký strategie, které slouží k manipulaci lidí a lidi můžete manipulovat pouze ve chvíli, kdy právě v nich vyvoláte strach. Oni jinak manipulovatelní vlastně tak snadno nejsou. A proto si myslím, že se tady to odehrává. Já bych řekl, že ve skutečnosti se tady sugeruje obraz katastrofy, ale úplně se zapomíná na to, že je mnoho lidí, kteří se probouzejí, kteří jsou právě velmi vědomí, velmi autonomní a oni tvoří jakousi, podle mě to už ani není jako odpověď tady na tohleto. To je prostě, to je další cesta, to je kvalitativně, to je vlastně kvantový skok, ke kterému dochází a který řeší ten problém. A ten otvírá tu cestu do té budoucnosti. Takhle bych řekl, že to je. A proto je potřeba, jako proto se to říká i v těch pohádkách, hlavně se neohlížet. Jo, tedy jako všechno, co v nás věnuje pozornost, vážně míněnou pozornost, tady těm, já tomu říkám starý příběhy, tak to je to, co nás, jako, co nám zabraňuje vlastně přejít jako dál. A možná, že to, co jste řekl vy, je, může být v tom, že ty duše to všechny vědí. Před tím zrozením to vědí úplně všechny. Já bych řekl, že jako tam není jako nějaký zvláštní jako nic jako přehnaně jako utajovaného. Ani není proč, že jo. To je, až tady se to, na to zapomíná. Proto je to tak dramatický tady. Mě by zajímalo, jak to mají tam na té druhé straně. Koukají a říkají si, tak jak to teďka bude? Můžu se zeptat? Máte nějakou osobní zkušenost, že by třeba vaše duše opustila tělo? Mně se třeba stalo, že už mnohokrát, že opustila to tělo a pokud se držela v blízkosti mého těla a lidí, tak někdy šla lehce zpátky, ale někdy ne. Bylo to takový jako, že někdy byl i problém, se tam jako v mě stát zpátky. A třeba v jednom momentě, když to nešlo, tak ono to vypadalo, že spí někde, jako mezi přáteli. Tak jsem jako chodila a chtěla jsem do nich jako strkat, aby mě chytli třeba za ruku, aby to tělo se nějak probilo a já mohla dovnitř. Ale ta ruka jako, že jo, žádná nebyla, jenom pocitově a prošla těmi přáteli a oni se furt bavili a říkali, že jsem tak jako nebo co. A tak to bylo jako legrační a to se mi stalo jako hodněkrát.
ale pak tam třeba byly i stavy, kdy ta duše šla jako kdyby dál. Mm-hmm. A to bylo úplně něco jiného. To byla jako blaženost. Já proto ani nemám slova, já to ani nemám říct. Ale já jsem měla pocit, že jsem třeba vyhrála miliardu ve sportce a mohla jsem svět udělat nekonečně lepší. Úplně takovýhle prostě radosti na té duši. Úplně ta duše vibrovala radostí a světlem. A tak jenom jestli třeba máte nějakou zkušenost, protože já to moc jako nemám s kým probírat. A tak mě napadlo, že se vás zeptám. Jo, nějaké zkušenosti s tím mám a jsem mluvil s lidmi, kteří s tím taky mají zkušenosti. Oni tohle neradi říkají psychologům nebo psychiatrům, že je to považováno za diagnostikovatelnou věc. Ale jinak je to úplně normální. Aspoň z mýho pohledu je to naprosto normální. A je právě zajímavé to, co říkáte, že dokud jste v té osobní rovnici, tak je takhle i prožívaná. Zatímco v momentě, kdy jdete dál, tak už jdete vlastně do toho archetypálního prostoru a tam se fakt věci jako radikálně proměňují. Tam teprve člověk cítí, proto lidi, kteří třeba prochází změněnýma stavama vědomí, tak říkají, je to zvláštní, ale rozšířený stav vědomí znamená, že jsem víc v realitě. Ale realita není jako to, že musím jít zítra do práce. Jo, realita je možná tady to, jo, že prostě začnete vážně uvažovat o tom, jak učinit svět lepším. Akorát, že ta je ta problém, a podle mě to je vlastně v tom je ta učební lekce skvělá, že pak se stejně procitnete zase v tom těle, v tom 3D a můžete si říkat, jo, to by bylo tak skvělý. A teď jak se spojit s tímhle tím typem toho potenciálu? Jak se s ním vlastně reálně spojit, jo? Aby mohl být jako užívaný, jo? Aby mohl fungovat v tomhle tom smyslu. To je krásný, no. No, ale mně vždycky přijde zajímavý, když si to jenom představíte, že třeba vlastně to, že člověk procitne, myslím třeba jenom ze spánku, jo, tak dost často ho vede k tomu, že se odchyluje různě od svého vlastního těžiště. A Jarda Dušek někde říkal, a myslím si, že na tom něco může být, že to, že tady ten svět ještě vůbec nějak funguje, je daný vlastně výrazně tím, že minimálně polovina lidí v tuhle chvíli spí. A oni spí a kotví. Pak se jako probuděj, my zase spíme, kotvíme a oni dělají ty blbosti. Jako jo. A pak zase oni kotví. A takhle se furt udržuje to těžiště, protože samozřejmě asi se dá metafyzicky skutečně předpokládat, že když člověk spí, tak je mnohem víc napojený na ten reálný svět. Jo? Že tady ten iluzorní svět ho tak jako odvádí, spíš bych řekl, od té podstaty. Ale mám řešení, všichni usnali. To by bylo skvělý. Chtělo by to, no. Aspoň tak na pár let. Ale ne, já si totiž fakt myslím, že ten smysl opravdu je v tom najít ten harmonizovaný stav, najít právě jako v tom bdělým, jo, jako, protože to znamená srovnat se s tím egem a srovnat se s tím bytostným a to dostat do té rovnováhy a do té harmonie. A to zase na druhou stranu, pár těch, který procitnou, už si tolik otloukli hlavou o tu zeď, že se nad tímhle začnou vážně zamýšlet. Jestli by nestálo za to i v tom bdělém stavu přestat dělat úplný kraviny a třeba dělat něco zajímavějšího. Třeba si lehnout na záda a koukat se do nebe. A sledovat. Co to jako přinese? Možná, že to můžeme kotvit i za bdělýho stavu. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte takovou jako praktickou otázku mám. Jestli máte nějaký, jak kdyby a nástroj nebo pomůcku, když navážu na úrovni vědomí, tak když se tak člověk jakoby klesne, když se trošku jako ponoří, tak něco, co mu jako připomene, že o tom to není právě, o tom iluzorním jako světě a o těch vlastně, o té šedi, ale o tom vlastně jako mít nějaký tlačítko nebo nějakou pomůcku, abych si řekla, jo, přece, je to úplně něčím jiným. To funguje už mnoho tisíc let a říká se tomu utrpení. A to tlačítko funguje naprosto spolehlivě. Jo, to nás vždycky vrací zpátky, protože když utrpení dosáhne jako úrovně nesnesitelnosti, tak
tak z toho každý nakonec něco fakt vyvodí. To nemusíme hledat. Myslím takový to, jako, že každý den vlastně, že třeba vařím nebo uklízím a už si jako zajedu takový to, jako, ježišmarja, co se o mě budou myslet, tak nemám uklizenou prostě. No to už je samo o sobě utrpení. No. Ale zřejmě ještě není dostatečný. Chtěla vyvarovat toho utrpení většího, že bych jako se chtěla víc udržovat jako nahoře konstantně, ale hodně se to pořád vlastně jako vykyvuje v těch vlnách. Jo. To já doporučuju, jako to, co funguje mně, je prostě fakt studium nějakých textů nebo pramenů raději, pramenů, který pocházejí z hlouby, to znamená, že je to jako čistý pramen. A takových je taky docela dost. Jo. Myslím, že zrovna Buddha o všech tady těch věcech mluví. A když už víte, o čem mluví, tak tomu budete rozumět. Protože dokud jako se vám zdá, že tam něco jako má řečnické cvičení Buddha, tak to nevíte, o čem on mluví. Ale když už máte trošku kontakt s utrpením, tak najednou zjistíte, že to, když on říká, že vlastně už u těch myšlenek to začíná, neboť myšlenka, která není v pořádku, bude plodit slovo, který není v pořádku. A slovo, který není v pořádku, bude plodit zvyk, který není v pořádku. A zvyk, který není v pořádku, bude plodit osud, který není v pořádku. Jo, a proto teda, jako my samozřejmě často si toho všimneme, až když ten osud začne se před náma manifestovat, ale když potom to začneme opravdu zkoumat a studovat, tak zjistíme, že jakoby už ta myšlenka vlastně v pořádku není. A řekl bych, že čím je člověk vědomější, tím rychleji to rozpozná a tím rychleji této myšlence přestane věnovat pozornost. Protože ona si o tu pozornost říká. Ona chce být jako rozvíjená, jo? Chce nabít jako na nějaký určitý jako mocnosti. Ale pokud jako je člověk bdělejší, tak si řekne, ježišmarja, to je tak strašně nezajímavý. A místo ní se objeví zajímavější myšlenka, například jak prospět světu. Ale i to může být slepá cesta, jo? Protože zase tam číhá prostě nějaký takový a ten řekne, jo, skvělá možnost. Věděl bych, jo, o tom. Zrovna mě to napadlo u ty miliardy, jo, nebo 100 miliard prostě, jo, že se mi zdá, že vždycky tam číhá ten ďábel, který nabízí jako tu slepou cestu a řekne, tohle by určitě pomohlo. A proč ne, jo, třeba jo, ale třeba taky ne. Jo, třeba by se člověk zaplet jako ještě víc do nějaký husté sítě. Já vím, že mě nesmírně zaujalo, když si znáte knihu Mluví černý jelen. To je taková zpráva, že jo, myslím v roce 30 nebo ve 30. letech nějaký takový pošetilý Američan udělal rozhovor se šamanem indiánským. A tenhle šaman měl zvláštní zážitek, když byl malý kluk, snad 8letý. Tak ono to vypadalo, že umře, oni už se s ním vlastně loučili. On 3 dny byl mimo sebe. Ale když potom o tom vypráví, tak se ukázalo, že v těch 3 dnech on nastoupil na nějakou nebeskou prostě sféru a bylo mu ukázáno, kudy půjde vývoj, že bílej člověk jako rozbije kruh indiánský. Jo? A zároveň mu bylo nabídnuto a ukázáno, jak se to dá léčit. Kudy lze léčit jakoby ten problém, jo, který tam byl manifestovaný. A on kromě toho, že s tím měl ohromný problém, protože 8letý kluk těžko procitne z téhle vize a začne o tom vyprávět rodičům, že jo. Oni si všimli, až když po nějakém čase chřadl právě duševně, tak naštěstí tam byl nějaký šaman a ten mu pomohl teda tyhle ty věci integrovat. A i z něj se potom stal samozřejmě šaman, že jo? Protože byl jasně k tomu prostě vybraný. Jo? V 8letech tohle nepotká každýho, že by takhle navštívil tyhle ty silné sféry. Ale na konci té knihy on říká, a on potom zažil Little Big Horn, Wooded Knee, všechny ty katastrofy, ty masakry, prostě, jo? Ty momenty, kdy ty bílí prostě se s nima fakt nemazali vůbec. A on na konci té knihy říká, dneska už jsem starý člověk a při zpětným pohledu na svůj život musím říct, že kdybych se byl býval držel té první vize, kterou jsem měl v těch 8letech,
tak věřím tomu, že jsem mohl být užitečnější pro moje lidi, pro můj kmen. Bohužel jsem si nechal vždycky odvést pozornost nějakou povrchnější věcí, například nějakým masakrem, nebo oni pak měli, že ty indiáni ze zoufalství právě začali, myslím, že Siouxové říkali tomu, myslím, tanec duchů. Jo, to bylo v době, kdy všichni už byli zavření v těch rezervacích a začali brát nějaký účinné látky, které ale nebyly z jejich kultury. Byly to, myslím, nějakým od meskalových indiánů, takže brali meskal, tancovali a propadli představě, že se narodí spasitel indiánský, který jim pomůže vojensky porazit bílý. A to tenkrát bylo, mám dojem, že snad jediný, kdo tohle rozpoznal jako nesmyslný, byl Sitting Bull. Ten se šel jenom podívat a řekl si, bože můj, jenže z toho zoufalství, oni už propadali do takovýchhle stavů, což on mimo jiný taky samozřejmě jo, v tom byl. Proto o tom mluvil. A říkal, kdybych si nenechal odvádět pozornost jaksi pofidernějšíma věcma a udržel tu pozornost tam, kde mi byla nasměrovaná v těch 8 letech, tak jsem jistě byl mnohem užitečnější. Jestli je vám srozumitelný, proč to říkám, jo? Protože člověk často to nerozpozná. Často nerozpozná, že u toho nejpodstatnějšího už jako je. Že už to objevil, že už se s tím skontaktoval. Ale nechá si to znovu vzít. Jo? Nechá se znovu rozptýlit, nechá se znovu odvést. Což znamená, že to vlastně úplně nechápe. A proto to musí žít, jo? V podobě toho utrpení. V podobě nějaký ztráty vlastně. Orientace. To je hezky, jak se nám tady postupně stmívá. Mě by ještě zajímalo, jak je to se svobodnou vůlí, když přichází vlastně tam naše duše na plno svět, tak jestli už je to předem napsané, to, co my tady budeme vlastně dělat, ten náš úděl, anebo máme vlastně jako svobodnou vůli v tom těle, že se můžeme rozhodovat, a jestli teda, když nemáme, tak jestli aspoň máme jako tu svobodu v tom, jak to budeme prožívat, jako aspoň v těch třeba emocích, jestli tu situaci prožijeme šťastně nebo nešťastně, jestli tohle je na nás, nebo vlastně máme všechno už dopředu napsané a tak to prostě je. Myslím si, že takhle by to nebylo zajímavé, kdyby to bylo napsané úplně jako doslovně. Zajímavé je, že tohle zkoumali třeba u jednovaječných dvojčat, protože to, že to je daný, by vlastně tvrdila třeba genetika. Genetik by vám řekl kdysi, možná, že někdy by vám to řekl ještě i dneska. To je prostě daný, ten genom je tam takhle poskládaný a tím je to prostě daný. Ale protože ta otázka, například proč dvě jednovaječné dvojčata žijou každý jiný život, je znepokojivá, když mají úplně stejný geny, tak se objevila věda, která se v poslední době rozvíjí, ta se jmenuje epigenetika. A ona vlastně říká, že ano, že si můžeme představit geny jako noty. To znamená, že ten osud by byly ty noty. Skutečně jako, pokud někdo teda má noty napsané takhle, tak se těžko dají přeskládávat nějak úplně. Pokud to někdo dělá, tak může často opravdu přijít o zdravý rozum, protože prostě tohle dáno je. Ale to, jakým způsobem tu skladbu zahraje, to je na něm. A je to zvláštní, že tohle vlastně otvírá ohromný prostor pro kreativitu. Protože já sice jako musím udělat to a to, ale jakým způsobem to udělám, to je na mě. Jo? Proto už je dávno se objevilo, že dejme tomu, pokud jste nevyhnutelně, stojíte před nějakým konfliktem, a ten je fakt nevyhnutelný, tak vy můžete namalovat v obraz autonehody. Nebo se vám může zdát v autonehodě. A nebo ji prostě prožijete. Jo, tam bych řekl, že jako v tomhletom smyslu, tam je někde ta svobodná vůle právě. Jo? Protože lidi, kteří operují svobodnou vůlí, všiml jsem si, že nejvíc tím operují lidi, kteří když jako skutečně byste je vzali jako, jak bych to řekl, za slovo, tak byste měli dojem, že fakt mluvíte s naprogramovaným počítačem. A takovejhle člověk mluví o svobodné vůli. Kdo něco ví o svobodné vůli, tak vám řekne, no, není moc jednoduchá věc. A jestli je vůbec svobodná? Myslím, že svobodná vůle se projevuje primárně v jejím zpochybnění.
jako jsem, opravdu jednám svobodně, protože když to pak vezmete do důsledku, tak tady je, podle mě jsou tady ohromné mocnosti, které stojí proti svobodné vůli, z nichž první teda je ego. A ego je prostě program daný, neměný, a ačkoliv každý si myslí, že zrovna jeho ego je jako něčím výjimečný od jiného, tak při srovnávací studii bychom museli s hlubokým ponížením prostě kapitulovat před tím, že naše ego je úplně stejná, možná menší nebo větší kopie téhož. Protože všechny ega jsou úplně stejný. Jo, jsou to kopie prostě. Jediné, co je činí výlučným, je, že to prožívá zrovna právě tento člověk, který se domnívá, že právě jeho ego by mělo být respektováno na rozdíl od ega tamhle toho, protože prostě a tak dále. Jo. Je to vlastně ohromně, ohromně nezajímavý. Ale je to síla, která stojí proti svobodné vůli. Naprosto jasně daná. A druhý, co stojí proti svobodné vůli, je danost jiného charakteru. Samozřejmě ještě tam je, ale to je teda díky egu. Je teda podvědomí. Jo, čím je víc svět ovládaný egem, tím hustší oblast je v podvědomí. Indiáni nebo nějaký jako přírodnější lidi mají podvědomí v podstatě jako, nechci říct, že je průzračný, ale oproti našemu to je čistá studánka. Jo, u nás je to opravdu jako hustá kanalizace všeho možného. Jako, když jako psycholog se prostě máte probírat podvědomím, tak zjistíte, že u evropského člověka, jehož prostor je hodně ovládaný egem, je podvědomí prostě něco strašného. Dost jako odpornýho, jo, pokud by to teda někdo takhle prožíval. Zatímco u přírodních lidí je poměrně dost jako snadno prostupný. A pak teprve narazíte na archetypy, které jsou determinujícími činiteli mnohem mocnějšího charakteru, který taky jako zabraňují svobodné vůli, protože každý z těch archetypů je svým způsobem daný a má svoji trajektorii, jo, a má svůj směr a někam člověka jako vede. A vlastně tam teprve zjistíte, že jestli máte nějakou svobodnou vůli, tak snad k tomu, abyste mohli vést dialog s nějakým archetypem, když už ve vašem životě začne fungovat. A můžete teda klást otázky, zkoumat odpovědi a integrovat. K tomu může sloužit svobodná vůle. Až do nějakého momentu, kdy člověk tohle všechno má teda za sebou nějakým způsobem, a může si říct, no, teď vlastně, jako, že ono se říká, že čím je člověk vědomější, tím méně možností má. Takže jako nejsvobodnější člověk vám řekne, hele, já stejně nic jiného dělat nemůžu. To vám řekne člověk, který je nejvíc svobodný. Jo, tak jakže není ta otázka není úplně jako ani lineární, ani moc jednoduchá na to zkoumání. Můžeme se spýtať? Jung někde vlastně písal, že každá neuróza je náhražka skutečné strasti. Dá se to chápat tak, že vlastně pokud mám prežít například tu autonehodu, tak ta neuróza znamená, že si to někde nakreslím, ale pokud by se to nestalo, tak ji musím vlastně, pokud by som nemal tu neurózu, tak by som to musel zažít v té realitě? Ne, já si myslím, já bych řekl, že to je trochu jednodušší, že řekněme, že neuróza znamená, že lžu sám sobě. Lžu. Jo, to obelhávám sám sebe. Slyším šramot ze zhora a jdu se podívat do sklepa. Prostě, jo. To je neuróza. To znamená, že pokud bych chtěl předejít těm věcem, o kterých mluvíte, tak bych musel ten konflikt připustit, musel bych ho prožít jako konflikt a jako konflikt bych ho musel nějak integrovat. Jo, to potom vlastně je ta cesta. Tamto ostatní jsou spíš úniky. A ty vedou k té neuróze. Jo, protože člověk se sice může na určitý úrovni obelhat, ale pak má hlubší úrovně, na kterých se obelhat prostě nemůže. A ty způsobí neklid. Že neuróza je vlastně neklid. Člověk nemůže být v klidu. Jo, je to trochu srozumitelný? Jasně, já jsem přemýšlel nad tím, že vlastně já jsem mal pár rokmi vlastně také celkom vážné problémy s panickými atakmi. To je vlastně, dá se povedať, že neuróza. A tam vlastně ten nejhorší strach ide vlastně jako keby zvnútra.
ale v realitě vlastně mi nehrozí nič, takže já jsem to preto vnímal, takže vlastně já jsem jako keby ten strach musel prežiť nějak imaginárně, ale subjektivně silné a v té objektivné realitě se to nedělalo. Tak nevím, či to je zrozumitelné. Je, naprosto, ale vlastně já vždycky si říkám, že panické ataky a tyhle ty projevy úzkosti vlastně souvisejí s tím, že duše říká, že ten koridor, který je vyměřený, tedy řekněme rozměr vědomí, šířka vědomí, je už nedostatečná a musí se rozšířit. A když se to neděje, tak člověk je zasažený panickou atakou. To se potom aj stalo, že už se muselo. A pomohlo to, ne? No. Mně se dost pomohli javit tými prednáškami, potom Junga, začal jsem si to nějak trošku spájať. No, zaplať pán Bůh za to. Protože to je nejlepší řešení. Jo, úzkost, nejlepší odpověď na úzkost je rozšíření. A to pomůže vždycky. Akorát je někdy je velmi komplikovaný tohle vysvětlovat někomu, kdo v té atace je. Jo, to je nejlepší s ním jenom prostě bejt, nabídnout mu nějaký druh účasti nebo porozumění. Mě to říkal chlap, to byste neřekli prostě, jak Češi jsou moudrý ve své podstatě. Nějaký instalatér prostě mi vykládal, že on, když ho přepadl covid, takže opravdu to bylo tak špatný, že myslel, že si zavolá sanitku. Ale pak si řekl, ne, prostě. Teda vzal to jako po chlapsku prostě. Tak já tady chcípnu, ale sanitka mě nepoveze prostě. Jako, k tomu se prostě nesnížím. Myslím si, že to byla známka rozšíření vědomí. A postupně se uklidnil, říkal, že 2-3 hodiny fakt myslel, že se udusí a pak najednou se ten dech začal prohlubovat a prostě se z toho tímhle způsobem dostal. Takže když to chytlo jeho manželku o 2-3 měsíce později a ta prostě se dusila a žádala ho, ať zavolá sanitku, tak on jí vzal za ruku a řekl jí, tohle bude dobrý. Já jsem tady s tebou, vůbec ničeho se neboj, prostě uvidíš. Jo, a provedl jí tím a skutečně on říkal, že jemu to trvalo 3 hodiny a ona za hoďku byla z toho venku. Instalatér. To je vlastně hrob té emoce, ne? Přesně tak. Ano. A už se nemusí toho bát, protože si tím projde. Jo. Zatímco pokud, jako řekněme, kapituluje a deleguje to někam jinam, no tak potom se stane závislým, že jo. Na něčem, co někdo mu jako nabízí, nějaký dealer. A ten si za to nechá velmi dobře zaplatit, že jo? Myslím, ve smyslu duševním, tou závislostí. Takže to jsem rád, že jsme se dotkli i konkrétního příkladu toho rozšíření, jo? Aby si někdo nemyslel, že to je nějaký abstrakt. Jo, to rozšíření vlastně znamená, že připustím i nějakou jinou variantu. Jo? Mě třeba říkalo spousta herců, že řešej, co by se stalo, kdyby na ně přišel prostě třeba průjem, jako v době, kdy on půl hodiny musí být na tom jevišti, jako. A samozřejmě, že když už jenom takhle uvažuje, tak prostě se mu to tam začne prostě jako hejbat, že jo, v těch střevech, jo. A může to řešit jako docela podstatný problém, jo. A teď jako může, některý mi pak vyprávěl, no já jsem si pak říkal, hele, tak no a co, jako. Jeden třeba řekl, no tak se tam prostě poseru, jako. Vemu to do hry, jako publikum si řekne, to bylo přesvědčivý, jako. Jo. A jiný tento, a přezmizilo to, jo, to je rozšíření, prostě, jo, rozšířil jenom. A druhý zase si řekl, no tak odběhnu si na záchod, no a co? Konec konců, jo, proč bych tomu přikládal váhu, kterou to nakonec nemá? Řeknu, momentíček, prostě, jo, jako odběhne, přiběhne. Tak kde jsme to skončili? A nevidí v tom ten problém, jo? Protože pak zjistíte, že ta úzkost znamená, že vy to nepřipustíte, že tuhle možnost jako nepřipouštíte a tím se dostáváte k té zdi, jo? Tím se člověk dostává do té úzkosti. Řidič jako, že jo? V autobuse, prostě z jedné koneční na druhou. Ale jako vlastně nic se neděje, že jo? Dokud ho to nenapadne, pak najednou to přijde. To funguje. To víte, že jo? Ještě zeptám. A co se týče toho, jak drogy působí na duši, že teďka v knížce jedné právě, kdy byl pan interagován jako s mimozemskou jako civilizací,
tak oni k němu nějak jako promlouvali, vlastně, jak my tady žijeme, jak se chováme. A přišla řeč na ty drogy s tím, že absolutně nedoporučuju jako používat, protože to velmi ubližuje jako duši. A tak jsem se chtěla zeptat, co se týče jako těch přirozených jako drog, právě co jsou třeba houbičky, nebo co jste zmínil, to mescalito nebo ayahuasca. Tak jak to působí na tu duši a jestli tam je třeba tohle riziko? Já si myslím, že u drog největší riziko, který je, že jsou užívány pro zábavu a že jsou užívány bez, bych to řekl, bez konzultace se šamanem. Protože ten šaman by měl víc chápat, do čeho se vstupuje, co to vlastně otvírá. A měl by taky asi říct někomu, kdo třeba by o tohle měl zájem, že na to není zralý. A že bude lepší, když počká. Protože dnešní problémy hodně lidí jsou i v tom smyslu, že už někde na základní škole jim někdo distribuje prostě trávu pro zábavu. Ještě navíc za peníze, což se mi zdá jako větší snad katastrofa, než že to je pro zábavu, že je to jako kontaminovaný tady tím. A myslím si, že když je to užito vědomně, to znamená rituálně, posvátně, jako medicína, tak na zároveň lidi, kteří to dělají takhle, tak poznáte i podle toho, že jim to stačí jednou za rok, za dva, za tři, jo? Že vlastně to fakt vezme někam hluboko a pak mají dost co dělat, aby to integrovali. Zatímco jako pokud je někdo zůstal na povrchu, tak mu to stejně nepomůže. Jo, jako, takže já si myslím, že jako cesta je to výborný. Konec konců všechny tradiční kultury vždycky oceňovaly šamany a jsem tady, bych vám chtěl doporučit, i jsem rád, že to bude i touhle cestou třeba se dostane k víc uším. Existuje, a to je teda neuvěřitelný, to si myslím, že synchronicita zase jednou zafungovala, na mladá fronta dnes, kde by člověk neměl jediný důvod, jako se vůbec tomu věnovat jako pozornost, tak díky tady věře jsem se dozvěděl, že tam je blok nějaký, který se jmenuje Blondýna u Cherokeeů, tuším. Že jo, když si, podle toho se to dá najít. Link, prosím, Blondýna u Cherokeeů. A to píše nějaká paní, která se vdala za Cherokee a žije s nima, žije s jeho rodinou, s tím manželem a už má i velký děti v Severní Karolíně, v jejich rezervaci. A pokud jako si myslím, že momentálně existuje terapeutický link, tak je to tady ten. A je to fantastický prostě to, jenom číst o tom, jak žijou. Jenom jak žijou prostě. Jak řeší vztahy, jak řeší manželství, jak řeší výchovu. A samozřejmě i ten šaman, ona tam říká šaman. Jako někdo by řekl, šaman je věčně světej chlapík prostě, který jako nikdy nevystřízlivý a vy si říkáte, proč vlastně. Dokud se s ním nesetkáte a nezjistíte, že k tomu má dobrý důvod. Ale to znamená, že chci tím říct, že tradiční společnosti vždycky tohle oceňovaly. Ale ještě k tomu potřebuji říct, což se mi zdá daleko podstatnější, že i ty tradiční společnosti nejvíc cenili šamany, který to právě nepotřebovali. Který uměli do těch stavů vstoupit naprosto svobodně, bez těchto pomůcek. Ale neznamenalo to, že pohrdali těma, kteří na to potřebovali ty. To vůbec ne. Jo? Všechny tradiční kultury mají velmi silný vztah k, řekněme, psychedelicky účinným látkám, ale, znovu to říkám, nikdy je neužívali pro zábavu. Nikdy. Byla to posvátná věc, která pomáhala tomu člověku setkat se přímo s duchem. A když řeknu, jako mě tenkrát zaujal Ruiz, když napsal, pokud chcete vědět, jak fungují drogy, tak nalejte ingoust do počítače. A to, co uvidíte na obrazovce, je to, co se vám objeví jako ve vašem vědomí. Jo? Tak mě tím, nevím, proč to tam psal. To fakt nevím, ale myslím si, že jako takhle jednoduchý to není. Já bych naopak řekl, že pokud je to užito vědomně, skutečně s nějakým druhem záměru duchovního, takže to může člověku otevřít věci, které ve svém, protože většinou Evropan má ten problém, že žije v tom svém racionálním rámci a on mimo ten rámec nemůže.
ono ho to tam nepustí, jo? A ta droga v tomhle to může být perfektní, že přijde, rámec vygumuje a chlapík najednou prostě, nebo nějaká paní sedí, kouká a říká si, to jako, to jsem teda nevěděla, jakože. Jako... Vyprávěl chlapík, že prostě si něco zakouřil a říkal, já jsem pak seděl 5 hodin a jenom jsem se koukal před sebe. Ale nenudil jsem se ani půl vteřiny. Já jsem rozmluval s vesmírem, jo. Sice si z toho samozřejmě nic nepamatoval, ale o tom to právě je, že když si pracujeme vědomně, tak musíme to, co se nám ukázalo, právě integrovat. A to je to, na co se zapomíná. Musí to být integrovaný, jinak to nemá smysl, jo. Když potom člověk jde dál, aniž něco integroval, tak dluží, tak vrší dluh. A ten se mu bude hromadit, jo. A může se pak projevit formou závislosti, samozřejmě. Takže je to výborná věc, ale chce to prostě někoho, kdo... Buď si, ať si člověk to zkouší sám, ale fakt ne pro zábavu. Takže je zajímavý vlastně, jak teďka se nám hodně vyskytují jako ve vědomí, v přítomnosti jako houby, jak kdyby jako nás právě chtěla propojit jako s tou zemí. Vlastně zjišťujeme o nich teprve úplně nové vlastně věci, že existují, jak fungují, že nám vlastně můžou doplnit věci v mozku vlastně, že aby líp fungoval, tak je to jak kdyby to člověka vyloženě jako volalo. Jo, jo, to jsou velcí mistři, velcí učitelé. A tak to snad historie lidstva už dávno ví. Samozřejmě, samozřejmě, to jsou jako tisíciletý zkušenosti. Ono je spíš záhadný, že se na to takhle jako rychle zapomnělo, že jo. Když pak zjistíte, že třeba marihuana, která konopí bylo s člověkem vlastně permanentně přítomný prostě tisíce let. A v nějakých 20. letech teďka toho... Přišli nějaký biznismeni, že jo, prostě pro ně to byl jako, jim to kazilo kšefty, tak prostě normálně změnili jako legislativu, s ní změnili jako myšlení a během 1-2 generací vám někdo řekne, někdo kouří trávu, to je feťák. Prostě, ale myslí to úplně vážně, protože o tom neví vůbec nic, že jo. Ale ještě jeho babička, no, to je pravda a myslím si, že hit mezi českými důchodci, že jo, protože... To jako opravdu, důchodci zjistili, že proto nemusí do lékárny, tam jim to stejně nikdo ani ne... A ono to prostě funguje na všechno. Jo? Protože to je, že tam je zajímavý, že tam jsou v tom kanabisu jsou kanabinoidy, který úplně stejný vyrábí lidský tělo. Úplně stejný. Jo? Takže a to starší tělo už neumí tolik těch kanabinoidů vyrobit, takže když tam dá zvenku, tak řekne tomu tělu, sem začni dávat kanabinoidy, že jo. Tady to znamená, toto je třeba léčit. Jo, a funguje to prostě parádně, no. Říkám, a důchodci jako, ty nezajímá, co o tom říká zákon. Důchodce si tam vypěstuje prostě jako kytku, já si z ní mastičku a říká, to je jediný, co mi fakt pomáhá, na to moje REMA. A prostě nebude se ptát, jestli jako může nebo ne, že jo. Páč, tam už jako není moc co ztratit. A všechny slepý cesty už jsou většinou prošláplý. V 70. Tak jo, tak já myslím, že asi pomaličku bych končil. Máte ještě něco, co byste cítili, jako že by mělo být ošetřeno? Můžeme se ještě spýtat? Ano. Jste někde pěkně popísal vlastně rozdíl mezi dušou a duchem. A už jsem zabudl, jak to bylo popísané, ale vím, že na nějaký pologul jste to nadzorňoval. Já si myslím, že úplně jednoduše řečeno, duše je víc osobní, zatímco ten duch v sobě spojuje všechno. Ten vlastně, on zastřešuje všechny ty duše, jo. To je vlastně to pléroma, jo, to je to, co je zatím. Zatímco ty duše z toho se jako vydělily a tím získali tu svoji jakoby osobnější charakteristiku. Krásně to naznačovali třeba alchymisti jako obraz vodotrysku, kdy tady je fontána, v ní je voda, ta je tlačená nahoru a v podobě kapek se vrací zpátky do té původní náruče. A ty kapky by byly duše. A to celý jinak je ten duch. On to vlastně jakoby zaštiťuje. Takhle myslím, že nějak by se to dalo jako velmi jednoduše samozřejmě a zjednodušujícím způsobem jakoby přiblížit. A ještě tady něco jsem zaznamenal. Ještě jeden dotaz, jestli třeba cesta k tomu duchu není tak, že začneme fakt žít přítomným okamžikem a začneme třeba tu mysl opravdu používat tomu, čemu je,
a to, aby řešila problémy. Musíme vracet do minulosti, do budoucnosti a jenom prostě bejt. No určitě. Já myslím, tohle bych doporučil každému. Přesně tak to je. Používat mysl, jako když potřebuju trefit domů. A jinak k tomu není sebe menší důvod. Jak myslíte, že já přednáším? Já jsem chtěl říct, mě jste připomněla tady s těma drogama a s tím šamanem. Já bych chtěl říct takový, možná jsem ten vtip už někde říkal, ale já ho mám vlastně moc rád. A on trochu ukazuje, jako, jak, kde by měl člověk rozlišovat a proč. Vypráví se takový židovský vtip o tom, jak přijde roubíček, přijde k rabínovi a říká mu, rabi, mám nemocnou krávu. Neměl bys něco, jako, co by pomohlo? Rabi říká, tady mi dej 10 šekelů, vezmi 36. sůru, obejdi svůj pozemek zleva doprava a předčítej tu sůru. To on všechno udělá a kráva se uzdraví. Říká, to je dobrý jako rabín. No a pak za ním přijde kon a říká, roubíček, já mám teď taky nemocnou krávu. Ty jsi byl za rabínem, co ti doporučil? No řekl mi jako tady tu sůru, že mám jako číst a obejít ten svůj pozemek. Jo. To udělá, kráva je furt nemocná. A jde za rabínem a říká, rabí, jako, co to dáváš za divný léky? Tady mi to říká roubíček, jako, že tohle jsi mu doporučil. A on, no a řekl jsem ti to já? No roubíček mi to řekl. No tak se nediv, že to nefunguje. Tady dej 10 šekelů, běž, přeští tu sůru. Konde udělá to a kráva se uzdraví. Tak jo. Tak přeju všem, ať se máme dobře a ať si otevřeme cestu do nějaké smysluplné budoucnosti skrze tu přítomnost. Děkuju a mějte se krásně. Děkuji.